Dneska na společnost s ručením omezeným letos přišla na veletrh s nástroji na obrábění prakticky všech typů materiálů a všech možných použití obráběcích nástrojů. To znamená na soustružnické nástroje, frézovací nástroje, zapichovací nástroje, nástroje i jako ještě nástroje, materiál ze slunných karbidů. A to, co tady máme hlavně nového, tak to jsou právě nové typy nástrojů pro osazení CNC soustružnických center, dále soustružnické nástroje pro soustružení hlubokých otvorů, antivibračních. A pak jsme se dohodli s naším významným dodavatelem, to je s německou firmou Carnage, že zde vystavíme i nástroje jejich druhé divize, to je divize Industrial Tools.